Já jsem nevěděl. A no, je to, zkus je, to dělej. Nastavené to je na češtinu, hej? OK, pohoda. A No, proč tak nejdem jedeme. mongolčinu? A je tam 10 Si úplně. Aha, Hej, ale proč nejdem prvý? A kde vidím, co mám dělat? Koko doby, jsou si mě Máš jeden klesy a druhý mají hádat, chápeš? Jo, to kámo, tak bomby. No, takže, tak jo. A je to po česky, hej, takže české slova. No, čekaj, čekuj to, bomby jdem. Co má jenom 3 to, tak to bude pes. Ne, mare. Kde vidíš, kolik to má? Hore, no. Tam 3 tajky. Dobrý, easy. To je easy, piče. Lambára. Čo? No, to byl poslední jaší, vole. Podík, vole. Aaaa! Mě to šlo, chápeš. Ale hez kreslí, to je fiči, to je fiči. Pojď, co? Si dělej. Kdo je hez? Kdo je hez? Zipix. Já. Eškere. Počkej, jak to mám do piči udělat, ale. Dám ti dislike, máš dislike. Nedávaj mi, já mu dám těž dislike. Počkej. Já mu dám like. A hlavně se nekukujeme, hej. Já si musím kouknout, tak si to má iba dva písmenka. Či... Iba dva písmenka. To jsem ještě neviděl. Já jsem musím... Počkej. Iba dva písmenka. Dva písmenka, ty pěkně brambura. Kajze? Hm? Jo, takhle mra. Co má jako dva písmenka? Co to je, si jo? Já nevím. Co to je? Co to je, mra? To máš na prdeli taky jebáky, ne? To je, vole. Nemám poňatie. Hej, chlapci, čo tu je? Dva písmenka, hovor. Ja si začiť, že si normálne, vole. Ale tak ja neumiem. Daj tam hint. To má jenom dve slova, teda dve ty. Dobre, what the kick. Ukazuje. Ale nikto sa dáva. Daj what the kick. Nedávajte what the kick. Ne, nedávajte what the kick. To co máme vžiť? Ja neviem. Máš to? Ja to vím, už vím. Dobre, hovor. Co to je? To má, jak to má bude dělat ty píčo? To nejde, to vole. Bylo? Úl. To si robí srandu. Já nevěděl, jak se dokreslí do půl. Úl, ty jsi to bylo. Však dát. Nějaká vosa pojemaná, jsem tam dal. Já ti dám vosu. A píčo, já mám tady strčený rozlišení, vole, co hra na Fortnite, ještě tady kreslit. Ty máš druhý monitor, alebo čo? Mám, ale teď jsem se odpojil, protože Polívoči. Ještě úplně cigáni. To je, pičo. Alo. Co to je? Já jsem to dal, lol. Já si hovor. Co to je? Máš like. Easy. Like. Nakreslí, že čo se tam robí například na tom, hej? Nevím. Daj tam Dareusovu hlavu a kámo šniclu tam daj. A dárou jsou hlavy. To jsou vajíčka. Dej tam slivovou hlavu. To jsou vajíčka, jo? Daj ještě bělo, kou ty vajíčka. A to je vajíčka. Ale vidíš, když jsem to tam psal do píči, tak píčka, palvička. To bude nějaká blbost, on se nebude snažit určitě. Já jsem se snažil, ale Uli je těžký. Typujem, že Elite Rotel je Diern. Mám. Co to je? Už jdu hádlo? A já to nevidím. Pič, jak jsem mu říká, vole? Jo, já vím, co to je, ale jak říká. Pičo. Jak jsem mu říká, vole, kurva. Ale jo, zabil go. Jak on to měl to, měl to Bart Simpson, vole. No já vím, jo. Ty jsi dobrý, Geno. Zapomněl, jak jsem mu říká, vole. Nejlepší hra. Je to moje cesta. Ještě, vole, no tak to bude, ty vole. No to bude úplně, nejhorší to bude. Čo? Buď ticho, hej. Počkej, tak. Nie, do pana, vieš čo? Do pana. Tu máš ako tak. Jebe, padnem na hlavu, ty žebrák. Tu máš toto. A tu máš toto. To je? Tak. A jo. Čo to je, more? Tak ste cigáni. Ty jo, trotel, koukáš na to každý den. Čo to je? To jo, no asi ne. Čo to je? Pičo. Puste čuráce. Nevím, jak to mám jinak nakreslit prostě. Ty jsem to psal, vole. More, nevím, tady jsi koko.
Čo máš prdel? Tak ale ja nám to napísal slunko, ty idiot, chápeš? Slunce, no pekne. Ja nám to napísal slunko. Ja taký. Koko zaube. No až prdel. Koko zaube. To má tak. Vo more, čakujem bomby. Ja tady mám nejakú hlavu. Hlavu? Ty máš hlavu, hlave more, ty cigán. Čakuj, hej, ten hlavu.